pátém týdnu uvidíte ladovskou zimu v Bučovicích, dětský karneval Domu dětí a mládeže Bučovice, ples gymnázia Bučovice, rybářský věneček, členskou schůzi bučovických volejbalistů, mistrovské utkání ve volejbalu, mistrovské utkání ve stolním tenisu, kulturní a sportovní pozvánku. Pomalu to vypadalo, že již přichází jaro a pravá ladovská zima se sněhem ani nebude. Opak je ale pravdou. V neděli 25. ledna pokryl Bučovice a celý region sníh. A aby toho nebylo málo, další příděl na sebe nenechal dlouho čekat. V úterý 27. ledna napadl další. V neděli byl úklid sněhu bez problému a pozemní komunikace byly uklizeny. V úterý díky většímu provozu se již určité problémy vyskytly, především v ranních hodinách u základních škol. Pro děti však napadlý sníh byl důvod k radosti a mohli se pořádně vyřádit. Na staré sesli sedí pan Lada, obrázky kreslí zimního kraje. Ladovská zima za okny je a srdce jí má bílá nostalgie. V neděli 25. ledna pořádal Dům dětí a mládeže dětský karneval. Probíhal v sále katolického domu v Bučovicích. Jak jste spokojeni s účastí na dětském karnevalu? Tak v letošním roce mohu říct, že jsme spokojenější než v loni, protože v loni ta účast byla taková slabší. Letos bych řekl, že je o čtvrtinu vyšší. V loni jsme prodali asi 73 vstupenek dospělých a teď je prodaných 98. A těch dětí to tak bývá přibližně kolem 120 až 150, takže opravdu je to lepší, i tombola zmizela, jak vidíte, stůl je prázdný, takže letos jsme tedy spokojeni. A jaké jsou plány pro zbytek školního roku? Na jarní prázdniny připravil do dětí jarní městský tábor, jistě to všichni občané znají, takže mohou své děti přihlásit na ten týden na tu činnost během dne a potom jedeme ve víceméně pro rodiny s dětmi a mládež jako každým rokem na hory o jarních prázdninách na Soláň. No a tam teda je zaplněno a jeden pokoj ještě třílužkový mám volný, kdyby měl někdo zájem, tak by se mohl zúčastnit. No, no a jinak zase jedeme pořád tradičně dál kroužky až do konce května. Potom už bude zase ty městské tábory letní a letní tábor ve Břesovici. Přihlášky už jsou nachystány, takže děti se mohou hlásit i na léto. Bez potačení dětí vyhrával DJ Radus a zábavné hry organizovala teta Dáša. Velký úspěch mělo pouštění mezi dětmi umělé mlhy, bublin a pěny. Radost také přinesla připravená tombola. Pátek 23. ledna proběhl v kulturním domě v Nesovicích další z plesů této sezony. Tentokrát gymnázia Bučovice. Jaký je program pro dnešní večer? Dobrý večer. No je to tradiční ples, tentokrát gymnázia, to znamená, máme nachystáno tak jako vždycky na začátek slavnostní polonézu, kterou nacvičovali žáci 6. a 2. A třídy. No a potom hraje dnes nám tady skupina Relax, to je pro nás novinka. A na večer jsme připravili vystoupení dvou skupin. Jedna skupina je trio děvčat, oni si říkají Kalimero, je mezi nimi i naše studentka třetího ročníku, takže ty budou mít dvě vystoupení. A jedno vystoupení taky premiérové budou mít dívky ze skupiny Glitter Stars ze Slavkova. Takže jsme docela zvědaví, já tady znám, vím, co umí, jsem docela zvědav, jak to tady v tom prostředí bude vypadat. A kolik párů polonézu nacvičovalo a jak dlouho?
No, letos jich máme relativně málo, protože začalo jich i méně než obyčejně, navíc ještě zasáhla nemoc, takže dnes už tam definitivní ten počet konečný je 12, takže 12 párů nacvičovalo a oni to nacvičili relativně velmi rychle, to znamená, že oni jsou schopni to nacvičit od Vánoc, od Nového roku, takže během těch posledních 14 týdnů, 3 týdnů. A myslím si, že to, zatím se to vždycky zvládlo, takže věřím, že to zvládnou i oni.
Během večera vystoupila skupina Kalimero z Vyškova, která se věnuje mažoretkovému sportu, a poté slavkovské taneční seskupení Glitter Stars, které předvedlo adrenalinový sport zahrnující tanec, skoky a akrobacii. Jako na všech plesech ani na tomto nemohla chybět bohatá tombola a tanec. V sobotu 24. ledna pořádal Moravský rybářský svaz místní organizace Bučovice a Slavkov u Brna již tradiční rybářský věneček, který opět nesklamal a patří k nejnavštěvovanějším plesům Slavkova a širokého okolí. Společenskou činnost začínáte rybářským věnečkem. Co jste připravili pro dnešní večer? Takže pro dnešní večer jsme připravili jako tradičně bohatou tombolu, která je za mnou, začnu odzadu. Máme na 250 cent, takže si myslím, že v historii rybářského věnečku, rybářských zábav se týče vlastně v historii, protože vlastně to je 59. ples skoro bez přestání, takže jsme asi, abych řekl, že nejlepší nebo nejvíc v historii plesů, který tady rybářský moravský, nebo zjist to byl rybářský spolek dělal. Jinak dnešní večer hraje nám Panorama Band Brno, takže věřím, že se budou všichni dobře bavit, jinak jsme připraveni na to, že vlastně i dole hraje hudba, která je živá, takže vlastně celý Bonaparte je náš, takže asi 420 návštěvníků, 420 lidí, nebo 420 ano, našich hostů se bude bavit. A co bude následovat v letošním roce? No v letošním roce, letošní rok jako tradičně leden únor, to máme nabitý, vlastně to se vydávají povolenky, takže máme 1050 členů, takže dá se říct, že to bude dost náročný. A začali jsme tady tím rybářským věnečkem, potom to bude v měsíci březnu, to se budou vlastně dělat zkoušky pro adepty nového zájemce o nové rybářské lístek, to znamená vlastně o členství v našem spolku. Tak to bude v březnu, potom to budou následovat to samé pro děti, kteří navštěvují naše kroužky, jsou to vlastně Hrušky, Slavkov, Bučovice, Brankovice, také to bude ukončené teda testy a vlastně zkouškami. A potom už začne šňůra rybářských závodů, které začnou v Hruškách, dál to bude pokračovat ve Slavkově, v Bučovicích, budou to jak pro mládež, tak pro dospělé. V Bučovicích to bude taková, bych řekl, trošku, věřím, že bombonek, že to vlastně bude probíhat i na nově otevřeném rybníku Křovačka, takže děti bychom chtěli dát na Křovačku, ať teda mají trošku tam těch kolejí, přece jenom to bylo nebezpečné, takže ať mají víc toho klidu a věřím, že i vlastně se jim bude tam lépe vegetovat. Jinak teda, jestli můžu, tak no a potom teda nás vlastně čeká zarybňování a ty všechny ostatní věci, abych teda tady té chvíle využil, že bych chtěl poděkovat hrozným sponzorům, kteří nám teda přispěli do dnešní tomboly, protože opravdu, jestli teda je to na kameře, tak bohatá je tombola. Chtěl bych poděkovat pořadatelům, chtěl bych poděkovat paní Dluhošové z Vicemilis, která nám připravila krásné dárkové koše, dárkové balíčky, takže já si myslím, že i toto přispělo k tomu, že teda tombola je opravdu letos, bych řekl, že top. Za podpory dárců a sponzorů byla tedy přichystána velká tombola, kde každoročně nechyběly živí kapři pro příznivce rybolovu a aktivní rybáře nářadí a doplňky pro rybáře,
Různé dárkové předměty i praktické pomůcky pro každodenní život. Mezi zajímavost jistě patřil dárkový košík plný olomouckých syrečků. V sobotu 24. ledna se v prostorách Bystra Aqua konala výroční členská schůze tělocvičné jednoty Sokola Bučovice oddílu volejbalu. Schůzi začal a přítomné přivítal Jan Forejtek. V tomto roce volejbalisté oslaví 90 let svého trvání a tak připomněl i historii oddílu. V dnešní době má oddíl volejbalu 73 členů a hospodaří ročně s částkou kolem 300 000 korun. Z toho většina financí je závislá na sponzorech. Ti především financují chod prvního družstva mužů, které reprezentuje Bučovice ve druhé volejbalové lize. Poté starosta oddílu Zbyněk Čížek se starostou Bučovic Radovanem Válkem a místostarostou Sokola Bučovice Michalem Vránou předali ohodnocení nejlepším volejbalistům a funkcionářům oddílu. Těmi se stali žáci oddílu volejbalu Jakub Doležel, hráč A mužstva, Martina Žertová, trenérka družstva Žákyň a Jan Forejtek, dlouhodobý funkcionář oddílu. Po předání ocenění starosta oddílu Zbyněk Čížek přednesl zprávu o činnosti a hospodaření volejbalistů. Za jednotlivé družstva přednesly zprávy o činnosti Bronislav Budík za oddíl přípravek, Martina Žertová za oddíl žáků, za B družstvo žen Eva Červinková, za B družstvo mužů Radim Dobl-Doupovec, za A družstvo žen Monika Tomanová a za A družstvo mužů Zbyněk Čížek. Úkoly pro celou tělocvičnou jednotu Sokol Bučovice v tomto roce nastínil v diskuzi Michal Vrána a spolupráci s městem a další podporu objasnil starosta Bučovic Radovan Válek. V sobotu 24. ledna sehráli volejbalisté Bučovic na domácí palubovce mistrovské dvojutkání s družstvem Lignum Morávka. První zápas měli jasně v režii a vyhráli 3-0 po setech 25-16, 25-19 a 25-19, když hráli bez stabilních opor Marka Sekaniny, Ivo Dubše, Jindry Pavlíka a Petra Hanzlíka. Zatímco první zápas proběhl hladce, druhý byl komplikovanější. Domácím prostě chyběla Hopsinková šťáva. Bučovičtí sice vyhráli 3-2, ale až po tiebreaku. Jednotlivé sety tedy skončily takto. 25-19, 19-25, 25-19, 22-25 a 15-5. Vše zhodnotil bučovický odchovanec a hráč prvního mužstva, působící zde na hostování z extraligového volejbalu Brno, libero Radovan Dítě. Jaký byl ten první zápas dopolední? První zápas, myslím, byl jednoznačný, vyhráli jsme 3-0. Bohužel se nám to nepodařilo potvrdit v druhém zápasu odpoledne, kdy jsme zbytečně prohráli druhý set a pak soupeř měl asi víc štěstí, ale my jsme se hledali celkem. Teď máme takovou nepříjemnou bilanci, nejsme zvyklí na to prohrávat se slabším soupeřem, ale vybojovali jsme to a jsme rádi za dva body z odpoledního zápasu.
Po podzimku to vypadalo na jasné vítězství vůbec v druhé lize s velkým náskokem. Teď se náskok trošičku snižuje. Překonáte krizi? Přesně tak, náskok se snižuje, ale já myslím, že krizi překonáme a půjdeme si pro další vítězství v druhé lize. I v roce 2015 pokračují mistrovské soutěže stolních tenistů Bučovic. V nedělním utkání 25. ledna přivítalo u zelených stolů A družstvo Bučovic Hlubočany C a vyhrálo 13-5. Bučovické Dčko ve stejný den podlehlo Cčku Komořan 8-10. Bučovické Bčko hrálo v úterý 27. ledna s Rousinovcem B a vyhrálo 12-6.